Povíme si něco o nastavení konečního proudu a napětí při nabíjení nabíječkou Coulomb 720. Máme tady baterku 55 Ah, to je taková klasická baterka třeba do žigulíka. A nejdřív se koukneme, kolik má voltů. Takhle na prázdno má 12,6 V. Tak máme kolonka v síti a povíme si teda, jak to správně nastavit. Tak, já už jsem to teda předtím zkoušel, takže v podstatě ty hodnoty správně tam mám. A teď jde o to, proč je tam mám. Tady nastavuju maximální proud. A ten kulon teda je schopný dát 15 ampér. Což bych klidně u takovýhle baterky tam mohl nechat. Ale má to zásadní vliv na to konečný, na ten konečný proud, při kterým ten hlavní cyklus toho nabíjení se ukončí. Jo, to znamená, já když bych tam dal těch 15, klidně bych tam mohl dát 15 a ten klasický akumulátor stejně jakoby si nevezme víc proudu, než je potřeba, nebo než si může vzít. Tam není potřeba ten proud nějak omezovat jako z důvodu toho, že by se ten akumulátor mohl nějakým způsobem zničit. Ale má to zásadní vliv na parametry pro ukončení nabíjení. Jo, a sice teda, že ten kulon mi ukončuje nabíjení na desetině toho proudu. To znamená, že je výhodnější si nastavit opravdu takový třeba tu, já nevím, desetinu toho ty kapacity. Protože on se mi potom teda vypne na 0,55 A. Jo? Když bych tam dal 15, tak on vlastně bude nabíjet a vypne se mi na 1,5 A, což je zbytečně moc. Může vlastně ještě potom nabíjet dál. Takže dáme tam těch 5,5. A ještě se koukneme na další parametry nabíjení. A to je teda ten hlavní cyklus, který jsem nastavil už teďko. Můžeme dát teda 10 hodin. Ale on stejně samozřejmě vypne, buď to, když dosáhne toho napětí požadovaného, anebo toho proudu. Jo. To teda respektive té desetiny toho nastaveného proudu nabíjecího maximálního. Abych byl přesný. Takže to dáme takhle. A můžeme zpátky před nabití. Můžeme nechat vyplý, protože jako není hluboce vytá ta baterka, je celkem v pohodě. A koukneme teda na to, na to nabití. V zásadě by to šlo teda nějakým způsobem obejít i pomocí tohodle toho cyklu. A sice to je, tady máme vlastně to nabíjení, který je jakoby takový mývý nabíjení. Jo, to znamená větším a menším napětím a střídá se to. Tady když já bych nastavil totiž ten, tady mám vlastně jakoby to vyšší napětí, jo, tady je 15,9, tady je 15,3 a proud 2,7. Já kdybych tady nastavil stejně to napětí, tak bych nastavil klidně na obou těch 16 a dal tam třeba, já nevím, buď to nechal teda ty 2 hodiny, nebo tam dal víc, tak v zásadě tím potom si obejdu to, že ten hlavní nabíjecí cyklus se mi vypnul třeba při těch 1,5 ampéře. Jo? Že sice teda ten hlavní cyklus dojede do 1,5 ampéry, ale já tady tímhle tím cyklem, když ho, ale musím ho mít teda zaplej samozřejmě, tak můžu vlastně dojet další třeba 2 hodiny nabíjet s nižším proudem, protože teda ten cyklus je vlastně omezený jenom časově, ten není omezený žádnýma parametrama, jako který by na to dosáhlo napětí nebo proudu. Ale já, jakož jsem tam dal těch 5,5, tak tam nechám tohle, to, co tam je vlastně daný. A tady je udržovací nabíjení potom, ale jakož baterka půjde potom hned do auta, tak to dávat taky nebudu. Takže jsme tady. A můžeme kulonka připnout.
Kulon rozpoznal teda, že je připojená baterka. Ale vidíme teda v podstatě, že on by tam šel i začal na těch 5,5 ampéře, ale jde to hodně rychle dolů, což jako je celkem jasný, protože ta baterka není dově jako bytá. Jo, takže tady vlastně bych si vůbec nepomohl tím, že bych tam dal 15 ampér, protože jediný vlastně, čeho bych tím docílil, je, že se mi dřív ten cyklus ukončí, což vlastně je kontraproduktivní. Proto je vždycky lepší teda nastavit ten proud tak, aby odpovídal té desetině kapacity té baterky.